Sereš mě. Ty vole! Ty píšťalo! To je farář! Další čárečku. 19 flanďáků. Já jsem viděl, ten farář tady nebude ty zmrde černý. Ale já si tu ujebat, tu čupku. Že ona mi tady bude obtěžovat. A prdělku má pěkno. Prdele. Skurvený větve. Jestli se mrdnou tu chemickou ostračku, tak jsme v piči. Na to mít výhled. No. To bylo dobrý, no. Do prdele. Jedem. Dělej. Dělej, do piče. Ty čupko, kde seš? Čupka jedna. Žerem, chutnaj. Tak. Žer miláčku, žer papej. Koukám, že vás sleduje celkem dost, tak nahoďte tam ty lajky na to. Říkám, ne. Drž hubu. A to nec, děláte prdel, piče. Ty vole. Dobrý den, drž hubu. Ať můžu úřadovati. Prosím další zombie před okénko, prosím, postupujte v řadě. Dalšího zombíka přímo před okénko. Chcípni, zmrde. No, a je to. Kurva. Chcípni, ty čupko. Ohohoho. Dobrý den, tady jsem. Ty smrde, chcípni. Ty čupko. Ty stará čupko, kde seš? Chcípni. Ty vole, ty jsi mě vykrvila. Svině stará. Ty vole, co jsi to dovolá? Hele. Kurva. Stůj. Cipni. Ty vole, to je Trump, pičo, to je Trump! Ty vole, to byl Trump! Ty vole, čupka. Jsem zkoušel luftovat. A... Ty vole, mi jsem vlezla. To je kunda. Na puta, na puta. Cipni ty mrtko. Je ta čupka. Necháš to aspoň sežrat, ty kundo.
Ale normálně ty zombici tě nechá ani nažrat. Ale musím dojebat tady tu zombu. Cecilko, chcipni. Jak vidí faráře, tak ho musí kurva zabít, protože totálně nenávidí ty faráře a musí ho ujebat. A kdyby se cokoliv stalo. Přesně takovým způsobem. Takže už tam máme 20 farářů. No, co to je tu nějak? A žereme. Žer hovado. Žer hovado.